Modřany se brzy dočkají nového rybníka. Ten bude vybudován tady, v západním cípu Modřanské Rokle, jen nedaleko od frekventované ulice generála Šišky. Cílem projektu je vlastně vznik nového biotopu. Bude tam biotop jak vlastně vodní plochy, to znamená, kde budou žít nějaký živočichové, tak tam vznikne i mokřadní společenstvo, to znamená, že tam budou moct být obojživelníci a nějaký různý další bezobratný živočiši, který potřebují mělký vody. Rybník by měl pomoci s nedostatkem vody v krajině a měl by usnadnit boj se stále častějším suchem. Projekt je ve fázi, že byl v současné době vykácený porost, byl provedený protlak odpadního potrubí do stávajícího zatrubnění Libušského potoka a v současné době je ve výběrovém řízení na dodávku zemních prací, které budou dokončeny a pak bude probíhat výstavba funkční objektu a napouštěcího zařízení. Nového rybníku napájeného z Libušského potoka se dočkají Modřany v červnu. Pro obyvatele tam vznikne jako nový rekreační prvek, který budou moct využívat k tomu, že tam budou moct chodit na procházky a budou mít tam vlastně i možnost toho vysloveně se dotknout té vodní hladiny. Celkový náklady jsou odhadnuté na 7 milionů. Celý projekt je součástí revitalizace Libušského potoka v Lipinách. Ta by měla být kompletně hotová na podzim tohoto roku. Lukáš Kubát, Televize Praha.